Dobrý den. Jsme u té informovanosti, abych se rád zeptal, proč o tom záměru městský úřad neinformoval na Facebooku, který má 5800 sledujících. Tam akorát byla informace sledujte zastupitelstvo. A první zpráva, taková do očí bijící, další byty jsou na dohled. Občan 1. září se na Facebooku dozvěděl, byty jsou na dohled. A pak s velkou slávou, a od té doby na tom Facebooku už nic konkrétního, na Facebooku města, který má 5800 sledujících, žádná informace o tom, že je nějaký záměr 513 bytů a 28 rodinných domů, že se postaví. Takže bych se chtěl zeptat, nevím, jestli tady bude přítomná, ale pokud máme vedoucí odboru vnějších vztahů a komunikace, paní Váňovou, tak by mě zajímalo, jak je tento úřad po té komunikační stránce řízen. Já jsem záměrně to neudělal, protože pak se to stejně bude pípat. Jmenuji se Tomáš Úředník. Jsem z Čáslavy, ano. Tak, pan místostarosta. Na to odpověď je velmi jednoduchá, protože v té době, kdy jsme tu informaci vydávali ven, tak byla zcela záměrně právě, aby lidé viděli, že tyhle ty budy budou zařazeny, že je bude se jednat o bytové výstavbě, ale v té době ještě nebyly vlastně poslány našim kolegům, zastupitelkám, zastupitelům veškeré podklady, takže my dodržujeme i to, že jakmile se zaslaly podklady, které byly zveřejněny na našem webu a byly zveřejněny všechny, tak jsme jenom chtěli upozornit právě naše občany, aby na to dávali pozor. Je to záměr, to znamená, že je tady záměr bytové výstavby. My jsme tuhle nabídku dostali, nabídku jsme postoupili zastupitelstvu, občany jsme na to upozornili a následně potom jsme uveřejnili vše pro naše kolegyně a kolegy zastupitele a na webu města. Standardní postup, není zatím nic potřeba jiného hledat. Standardní postup, tak je tady paní Váňová, aby odpověděla, jak funguje organizace na vůči vznikla nový odbor vnější vztahu a komunikace, a který očividně neplní svoji funkci, proč byl teda vytvořen, je tam 6 lidí, aby se dozvídáme informace. Informace jsme se dozvěděli, ano, já to připomenu, na do aplikace moderního rozhlasu, který využívá zhruba 600 lidí, 600 občanů, ano, tak ta zpráva přišla v pátek, minulý týden, ano, pátek minulý týden odpoledne všichni občané pozorně sledovali mobilní aplikaci a čekali, až byty budou na dohled. A ono pořád nic. A přitom ta informace o tom, že nějaký záměr tady existuje, podle korespondence s Trigemou, už je řadu týdnů možná, když přeženu měsíc a více. Takže se ptám ještě jednou, proč v posledních čáslavských novinách, které měly u závěrku asi 9.8., proč tato informace tam vůbec nebyla? Takový megaprojekt, váš obrovský úspěch, jak vy tvrdíte, že to bude. Proč ten informoval občany v novinách, který mají náklad 10 000 kusů? Já samozřejmě vím, budete se divit, ale zářijové číslo mělo u závěrku jindy. Jo? Takže nevím, kdo teda reagoval. Bavím se o září, ale. Já se bavím o září a shodou okolností, aby jsem teda občany informoval, tak jsem se snažil být aktivním členem Komise pro otevřenost, informovanost a zapojení obyvatel. No. To je poradní orgán Rady města a bohužel má aktivita několika měsíční, nebo spíš už to je skoro od začátku tohoto volebního období, tak nepadala na úrodnou půdu. To znamená, ta zkušenost z toho, jak asi to může fungovat, jak to funguje, jaké jsou skutečno reálné výsledky tohoto odboru, který otevírá infocentrum s velkou slávou, které už dávno bylo otevřeno, tak je zarážející. Takže znova, prostě odpověď podle mě není na místě, takže já bych jako opravdu tu odpověď říkám. Čáslavské noviny 10 000 náklad, Facebook 5800 a informace přišla do mobilní aplikace, kterou používá zhruba 600 obyvatel, ano. Jinak ta zpráva se objevila v zápisu z Rady města, ale bez důvodové zprávy, ano. Čáslav pro všechny slibovala, že důvodové zprávy v rámci Rady města budou zveřejňovány. Takže ne.
tak se pořádně podívejte na své volební hesla. Chtěl bych tímto ještě teda poděkovat, abych byl pozitivní taky. Chtěl bych poděkovat autorovi videí pro Čáslav pro všechny volebních spotů, které máme díky tomu se pěkně můžeme podívat, co tenkrát slibovali. Je to ta pasáž, která je určena pro informovanost zapojení obyvatel. A tam právě budeme se snažit o transparentnost, otevřenost, budeme zveřejňovat zprávy z rady města, budeme informovat občany včas, s předstihem, budeme dělat veřejné diskuze a takovéto věci. A podíváme se rok 2021 a my se dozvídáme o takovém projektu, který tady nevyrost během týdne. Já se ještě dovolím, protože zastupuji občana, který mě požádal, protože určitě se to dozvěděl velice včas, aby mohl přijít. Takže jo, tak upozorňuji na čas. Jo? Takže nevím, kolik je ten časový interval? 3 minuty. Tak to je v zástupu za občanku, která, nebo rodinu mladých lidí, který zajímá bydlení. A cituju doslova. Mě osobně by například zajímalo, zda by město nějak chtělo zakročit proti tomu, aby nové byty opět nakoupili nejbohatší občané a pronajímali je. Má osobní zkušenost z projektu Trigemy, respektive města, těch 34 bytů, které pak se teda ještě vrátíme, až bude ta prezentace, tak pak bych rád ještě měl nějaké dotazy, protože důvodové materiály pro zastupitele obsahují chyby, jsou zpracovány nekvalitně a obsahují zavádějící informace a předpokládám, pokud každý rozumí zastupitel chce hlasovat ve svém teda nejlepší vědomí, svědomí, taky se mi to tady líbilo, ten slib, to se dneska úplně hodí perfektně. Jestli každý z vás je schopen hlasovat teda pro to, co dostal takovou, to není ani bakalářská práce, to je na vyhození. To nemá úroveň, jako pokud tady uvažujeme o nějakým obrovským projektu, jak vy ho prezentujete. Ano, zní to perfektně, že ho dáme by ty lidem. Otázka je, jestli to je... Pane úředníku, kladete dotazy, nebo se tady předvádíte? Už mluvíte 5 minut. Vy jste mi neodpověděli. Proč to nebylo v novinách? Proč to šlo přes mobilní aplikaci? A proč na Facebooku... Materiály do zastupitelstva se zveřejňují oficiálně na webu města. To je dle zákona, to jsme splnili. No, pokud... Teď bych dovolil odpověděl na vaše dotazy. Pokud jde o vaše připomínky, v podstatě máte obdobnou retoriku jako váš první předřečník, pan inženýr Urban, protože vlastně... To si neprosím, abyste nesrovnával někoho se mnou. Prosím, neskákejte mi do řeči. To na místě, tohle. Ale vy jste hovořil o tom, že už máte stejně rozhodnuto, že to je špatné a tak dále. To znamená, teď mluvím já. Čekám. Takže my jsme zveřejnili materiály, dneska tady bude prezentace a vy byste měl jako velmi dobře vědět o tom, že toto je vstupní jednání, veřejnost bude seznámena, bude, pokud zastupitelstvo schválí tento záměr, tak bude zveřejněn na úřední desce a bude lhůta, která přesáhne zákonu 15-denní lhůtu, proto aby se mohli občané, veřejnost, zájemci k tomu vyjádřit a pak se k tomu bude vracet. Tato nemělo cenu a nemá smysl zveřejňovat jednotlivosti, musel být zveřejněn nějaký ucelený celek a to jsme udělali. Takže pokud jde o to, vaše ještě připomínky, pokud jde o vaše připomínky, které se týkají toho, že nezveřejňujeme závěry z jednání rady, v Čáslavských novinách vychází informace o jednání rady, ty informace tam kolega Velimský pravidelně dává, takže ani toto není pravda. Informace bez důvodové zprávy. Ale důvodové zprávy nejsou veřejné, to byste měl vědět. A proč se to teda slibovat? Ale prosím vás, no, tak je to tak? Máte dva dotazy v rámci možno svého výstupu 3-minutového. No, takže budeme končit, pane úředníku. Tak dobrý den, dámy a pánové. Dovolte, abych se představil. Jmenuji se Radim Šponár, jsem nejenom obchodní, ale i ředitel společnosti firmy Trigema Building, která vám nebo vašemu městu zaslala
náš návrh, náš společný, doufám, záměr. Spolu se mnou přijel pan inženýr Soural, což je vlastník Trigemy, jako holdingové společnosti nebo investiční společnosti. Jsme investiční skupina, my to tím zaštiťujeme. Neznamená to nic jiného, než to, že v naší skupině je obsažen developer a stavební firma a projekční architektonická firma. A zároveň nám některé zrealizované věci zůstávají v majetku a proto investiční. Jsme ryze česká firma s přehledným kapitálem, s jediným vlastníkem, který sedí tady s náma. Takže se nemusíte bát, že by jsme byli nějaký podvodníci z Kajmana a podobně. Trigema už funguje od roku 1994, takže si myslím, že máme důvod říkat, že jsme stabilní a úspěšná firma. A už od roku 1994 se snažíme nejenom podnikat, ale naše vize je podnikat tak, aby jsme zlepšovali ten prostor kolem nás. Čím se zabýváme, to je, jak už jsem říkal, developmentem, stavebnictví, nemovitostním fondem, venture kapitálem, což je vlastně podpora startupu a oblastí volného času. Tady máte jenom rychlé schéma o tom, jak naše společnost Trigema funguje na bázi divizí jednotlivých logických ucelených celků, na kterých stavíme. Asi to nebudu činit, nicméně je pravdou, že naší prioritou je odbornost, kterou neseme, naše know-how a zaměřením na kvalitu při zachování naší nezávislosti. Zní to nezávisle, že bychom si dělali, co chceme, ale je to spíš o tom, že podnikáme z vlastního kapitálu a nejsme tudíž závislí na ničem ostatním. Pokud děláme projekty dotační, tak samozřejmě ano, ale to není ten případ tady v Čáslavi. To je náš slogan. Při výstavbě bytů se zaměřujeme nebo orientujeme na 5 atributů, které jsou zdraví, bezpečí, moderní technologie, ekologie, energie, služby na dosah a správná cena. Každý tento atribut samozřejmě má podkategorie, který, proč jim tak nazýváme chytré bydlení. A to je, že využíváme přírodní materiály, že používáme rekuperace jako nuceného větrání a dalších věcí. Všechny tyto věci jsou dočtení nebo k dohledání na našich webových stránkách, takže vás tady tím úplně zdržovat nechci. Nicméně to proklikám, abyste věděli, o co jde. Moderní technologie, to znamená, používáme dálkové řízení, používáme zabezpečení, regulace světel, teploty a tak dále. Ekologie energie s tím souvisí, snažíme se využívat potenciál zelených střech, aby jsme nemuseli to topit nebo chladit, zpětné využívání dešťové vody, takzvané šedivé vody a podobně. Služby na dosah ruky, to je dostatek služeb tak, aby jsme nestavili uprostřed pole satelity nebo v uvozovkách králikárny, ale stavili jsme bydlení pro konkrétní lidi, tak, aby se jim tam dobře žilo. A jedna z těch věcí je, že by měli mít ty služby na dosah ruky, aby nemuseli složitě nikam jezdit. Správná cena, tak tím, že se snažíme pořád držet naše nákladové ceny a pořád jdeme s vývojem kupředu a sledujeme díky našim dalším firmám ty ceny v místě a čase obvyklé, tak si myslíme, že ty ceny máme nastaveny i správně, nejenom vůči nám, ale i vůči těm zákazníkům. Tady se pochlubím trochu, jako když teď překročím na obchodního ředitele aktuálními projekty, které jsme dokončili nebo které právě dokončujeme. Vidíte, že ta bytová výstavba je nám vlastní, tohle je jeden z projektů Smart Byty. Následovala Nuselská. Většina projektů je v Praze, nicméně mimo Prahu z nějakých logických důvodů vyskakujeme do satelitu. Určitě to není výstavba po celé České republice, ale pro vybrané lokality nebo orientujeme se na vybrané lokality díky nějakým pravidlům nebo díky nějakým příležitostem.
Tak tady vidíte naše projekty. Bráník to je jeden z projektů, který vlastně teď v září, v říjnu kolaudujeme a předáme vlastníkům nebo klientům. Bydlení ve Skladňanech, což je jedna z těch satelitních věcí v Plzni. Dále je to náš zajímavý projekt Fragment. Více vás taky odkážu s dovolením na stránky. A Lihovar Smíchov, což je revitalizace brownfieldu u pražského Smíchova. A naše, řekl bych nejzajímavější a možná pro veřejnost nejkontroverznější stavba, a to je náš budoucí, doufujeme, mrakodrap v Praze v Butovicích. Volný čas jsem zmínil také. My máme nebo vlastníme areál Monínec, kde jsou samozřejmě lyžařské vleky, veškeré zázemí pro volný čas, jak rodin s dětmi, tak při pořádání různých společenských akcí. Připravujeme projekt na Šumavě, na Železné Rudě, projekt Samoty, který v tuto chvíli stavebně povolujeme. Jsme také vlastníkem, jedna z našich firem je vinařství Dokin Dok, kde produkujeme vinařskou výrobu nebo výrobu vína. Máme vlastní vinice a není to, co by nám vydělalo, ale to, co nás asi baví nejvíce. Když zaměřím na Čáslav, tak my v Čáslavi nejsme nováčkem. Pro Středočeský kraj jsme zrekonstruovali střední odborné učiliště a střední odbornou školu v Čáslavi. Teď jsme dokončili pro město, pro vás, dvě věže, dva bytové domy. A za tu dobu, co se tady pohybujeme, samozřejmě nejenom to, že se nám tady líbí, nebo to, že už jsme zjistili, jak tady věci fungují, jak dobře fungují, jak se nám tady staví, jak se nám tady spolupracuje, tak se snažíme vždycky využít nějaký potenciál. Záměr, který tady chceme představit, vycházel asi ze čtyřech věcí. Regulační plán, ta výstavba, kterou tady plánujeme dělat nebo nabízíme pro vás, že ji uděláme, tak není žádnou novinkou. Myslím, že regulační plán z roku 2006. O tom hovořil celkem jasně a postupem času a etapizací, nebo etapom, abyste se k tomu dostali, a tak, jak říkal pan starosta nebo místo starosta, teď nevím, tak by to asi trvalo delší dobu. Takže na základě toho regulačního plánu, myslím té idei, a jsme si nechali zpracovat architektonickou studii na dané území kasáren Prokopa Holého. A stejně tak jsme si nechali zpracovat demografickou studii, aby jsme věděli, jestli a jak zatížíme tou výstavbou o něch 513 bytů vaše město. Ale k tomu se ještě dostanu. A samozřejmě zkušenosti předchozí výstavby ve městě, jak už jsem zmínil, učiliště a tady u vás bytové domy. Co bychom chtěli? Chtěli bychom navázat na úspěšnou spolupráci s městem, protože si myslíme, že my jsme neměli problém s váma a doufám, že vy jste neměli problém s náma. To znamená, to, co jsme slíbili, k čemu jsme se zavázali, to jsme splnili jak termínově, tak kvalitou, tak financemi. Náš záměr je, kasárny Prokopa Holého disponují nějakým prostorem. Chtěli bychom si odkoupit pozemky, na kterých budeme stavět, to znamená, to je ten první bod. Chtěli bychom dočasně užívat na základě nějakého užívacího práva, nájmu a podobně, pozemky, které my potřebovat k výstavbě nebudeme, anebo nepotřebujeme k budoucím domům a povrchům. Nabízíme vybudování nové, respektive do rekonstrukce stávající infrastruktury, to znamená inženýrských sítí, a chceme udělat výstavbu samostatných domů. To je náš záměr, to je náš cíl, to je... Co nabízíme? Doufám si tvrdit, že oproti městu s velikostí a stáří naší firmy a obratem zhruba 1,5 miliardu ročně umíme ten celý proces zvládnout. Máme všechny věci in-house, to znamená uvnitř firmy. Máme zkušenosti s financováním, máme
Máme zkušenosti s povolacími procesy, máme zkušenosti s architekturou, s projektováním, stavením a následným marketingem, prodejem a dalšími věcmi. To znamená, neobraceli bychom se, anebo vy, na nikoho jiného, na nějaké další subjekty, ale vždycky bychom to byli jenom my, který by byli tou firmou, která zvládne všechny ty dílčí kroky, celou tu životé zakázky. Jaký by to měl přínos pro město? Já jsem tady uvedl nějaké částky, ono tím, že doba je turbulentní, některé věci se mění, zvlášť pak nákladové nebo dostupné, tak některé částky už dneska jsou nižší a budou možná vyšší, ale pro tu formu a pro ty řády, myslím, určitě stačí to, co jsme tady uvedli. To znamená, že koupí části pozemků, které potřebujeme pro tu výstavbu a budou ve finále na ním stát domy, tak by město získalo prodejem těchto pozemků zhruba 50 milionů korun. Ostatní pozemky, které potřebujeme pro výstavbu, tak bychom si rádi pronajeli nebo nějakým uživatelským titulem zapůjčili. A tak, jak jsme se z dostupných informací dozvěděli, tak je tady nějaká cena za metr čtvereční a rok, tak jsme nastřelili nějakou cenu. Co bychom určitě zainvestovali, tak to je zmíněná infrastruktura, protože pro výstavbu tohoto projektu by bylo nutné postavit infrastrukturu v ceně, řeknu, dubnové, červnové za 47 milionů, dneska už to bude určitě přes 50 milionů. A co nabízíme městu dál, tak je, protože chtělo stavět samo, chceme na pozemcích města stavět, tak dáváme přednostní právo, nebo bychom mohli dát, nebo dáme přednostní právo městu ke koupi bytových jednotek až do plochy 800 metrů čtverečních teď nespecifikovaných bytů, to znamená kategorii, který by město chtělo. Neomezujeme to ničím jiným, než tím, že samozřejmě vývoj času by byl nějaký, my reflektujeme cenu metru čtverečního a nabízíme městu už dneska nějakou cenu za metr čtvereční. Já? Něco se stalo? Už ne. Tak, já jsem jim řekl, že jsme se nechali od renovované firmy zpracovat demografickou studii, tak, jak by ta výstavba ovlivnila vaše město. Jak můžete z té studie, já jsem tady dal jenom část do té prezentace, jak můžete z té studie je patrný 30 let zpátky a nějakým způsobem dopředu identifikovat, jak se vyvíjí vlastně populace ve městě. Těch dat je hodně, já vám je tady určitě všechny nebudu přečítat, je tady srovnání okolních měst a republiky. Pro mě zásadně důležitý bylo ten závěr, protože jsem si ho přečet, čtu si závěry jako první. A pro mě bylo důležitý to zjištění, že tato výstavba plánovaná posílí demografický rozvoj města, takže bude vykazovat jenom mírný nárůst, ale nějak vlastně zásadně neovlivní chod města a demografickou křivku města Čáslavy. To, co dneska se ukazuje jako tam, kde posiluje ta věková kategorie, tak je 0 až 14 let a potom 65+, ale ta střední kategorie, řeknu ta střední produktivní třída, tady trochu chybí. Tím, že cílíme a přemýšlíme spíš o malometrážních, můžeme říct startovacích bytech, garzonkách, jak vidíte, tak z těch 513 bytů by se jednalo zhruba o 80-90% bytů malometrážních, ne velkometrážních. Ale chápeme samozřejmě, že i velkometrážní byty vícečetné rodiny či pro jiné klienty určitě tam je potřeba taky s nimi počítat. Vidíte tady jednotlivé fáze toho projektu, tak jak to plánujeme, to znamená, pokud bychom se s městem domluvili na této spolupráci, tak bychom začali projektování povolováním a v roce 2023 bychom začali stavět. Vidíte, že ta etapizace je na 4 roky a je v nějakých číslech. My to samozřejmě chceme udělat tak, aby jsme byli maximálně flexibilní, aby jsme uměli reagovat v čase
v čase na velikosti a počtu bytů a z tohoto důvodu taky je zadání projektantům při té studii a tak, jak s nimi chceme pracovat. Architektonická část, architektonická studie, myslím, že vám tady nepromítnu nic nového, kde jsou kasárna Prokopa Holého, všichni jistě dobře víte. Rozdělení jednotlivých ploch podle územního plánu, respektive vyznačení, tak jak by mohla vypadat ta situace budoucí. Tohle je ta horní plocha, nazvaná OK, kde by stály v podstatě dva věžové domy o těch malometrážních, řeknu, služebních bytech. Toto je vizualizace, respektive jenom hmotová studie, tak abyste viděli, jak to zapadá v kontextu té okolní výstavby. Určitě se budeme snažit, tohle je jenom objem, který nemoc řekne, ale tak, aby to zapadalo do těch okolní zástavby a aby jsme neporušili žádné normativy, který vám tady ukládá územní plán a další podklady nebo parametry. To je spodní plocha. Zase tady obrázek ploch zamýšlených ke koupi a k dočasnému užívání. A opět jakási hmotová studie v korespondenci s okolní zástavbou. To je všechno. Rád vám odpovím, nebo kolega, pan Žiří Marcel, Soural, vlastníkem Trigemy jako celku, na otázky, které budete mít zájem. Takže děkuji panu inženýru Šponarovi a otvírám k tomu rozpravu. První se přihlásil pan inženýr Havlíček. Dotazy nebo připomínky k prezentaci pana ředitele. Já spíš bych měl dotazy směrem k vedení města, protože na mě ten proces nepůsobí příliš transparentně a já vám řeknu proč. Zajímalo by mě, jak dlouho, ono se to vlastně týká i toho druhého následujícího materiálu, který pojednává o plánované výstavbě rezidenčního bydlení. Jak dlouho vlastně město, respektive vedení města, vlastně od této záležitosti jedná s těmito konkrétními developery. A předesílám, že proti těmto konkrétním developerům nic osobního nemám. Určitě ta bohatá tradice, kterou tady pan ředitel prezentoval, ty projekty, které, ty ukázky těch projektů, které byly realizovány, určitě stojí za ocenění, takže nechci, aby moje vystoupení bylo vnímané jako kritika vás, jako firmy, jako společnosti, která by tady chtěla něco dělat, ale spíš jako dotazy směrem k vedení města. Takže první dotaz, jak dlouho město jedná s developery o těchto projektech, to je první dotaz. Druhý dotaz, projednávala, a teď se ptám zase k oběma těm materiálům, protože ono to docela dost souvisí. Nikde jsem nenašel v těch předkládaných materiálech, zda to projednala Rada města, zda k tomu dala nějaké své doporučení směrem k zastupitelstvu či nikoli. Dále pak zda prodej pozemků projednala majetková komise města, zda k tomu dala Radě města nějaké doporučení či nedala. To je za druhé. Za třetí, docela podivně na mě působí obě dvě ty nabídky, které jsou v těch materiálech uvedeny, a ne z hlediska toho, co je v nich napsáno, ale z hlediska formy, jak jsou připraveny, protože když se podívám logicky, předpokládám, že ty firmy nemají nějaké vlastnické nebo jiné propojení, tak obě dvě ty nabídky vykazují stejné věty, které se v obou těch nabídkách jaksi opakují. Tak se chci zeptat na to, jakým způsobem ty nabídky vznikaly, protože tam někde jsou tam doslovné jaksi kopie těch věd v těch jednotlivých dopisech. Takže jsem předpokládal, že každá z těch firm předkládá nějakou nabídku prostě na základě svého uvážení a tady to vypadá, že obě ty nabídky byly připravovány jaksi synchronizovaně.
Další dotaz, a od toho jsem možná mohl úplně začít. Mně tady chybí nějaká vlastně vize města. To teda, tady to je dobře, to je to nějaká představa prostě developera, soukromé společnosti, co by chtěla dělat. A mně tady chybí vlastně ten pohled vedení města, to znamená, co je tím cílem, jako z hlediska vedení města, když už bychom měli prodávat pozemky soukromému developerovi. Co je teda naším cílem? Co my si od toho slibujeme? Co od toho očekáváme? Jo? Na koho cílíme? Kdo je pro nás, jako pro město, ne pro developera, ale pro nás, kdo je ta cílová skupina? Cílíme na lidi, kteří prostě jsou bohatí, nakoupí si tady byty a pak je budou pronajímat prostě dalším lidem, anebo cílíme na to, aby ti lidé, dejme tomu prostě nižší střední třída, prostě tady ve městě si pořídili svoje bydlení na hypotéku, obzvlášť dnes, kdy prostě ceny za prvé staveb rostou, ceny hypoték prostě se zvyšují, tak se ptám v této souvislosti, na koho teda vlastně cílíme. Jo? A od toho se odvíjí možná i další dotaz, jaká bude předpokládaná vlastně hodnota bytu, který se pak bude prodávat těm konkrétním klientům, těm konkrétním zájemcům. Já bych třeba očekával od města, že bude mít prostě zájem tady vybudovat nějaké nájemní bydlení, že bude mít prostě ve svém bytovém fondu prostě desítky bytů tohoto typu, prostě malometrážní, ale že to bude nějaké zvýhodněné bydlení. Neočekával bych od města, že bude postupovat jako soukromý podnikatel, jako soukromá firma, ale že bude nějakým způsobem podporovat prostě rozvoj zejména mladých, třeba ne úplně vysoce příjmových nebo spíš středně příjmových a nízkopříjmových, prostě dejme tomu mladých rodin, které by chtěly prostě tady prostě zahájit nějaké svoje žití a vlastní bydlení. Takže to je několik dotazů. Navíc, a to už tady ale bylo zmíněno, prostě máme tady nějaké zkušenosti z prodeje bytů v Prokopa Holého, které byly teď realizovány, protože v té první etapě město bylo schopno vlastně získat zájemce pro určitou část toho bytového fondu, ale pak jsme s tím měli velké problémy a museli jsme si najmout prostě realitní kancelář, která prostě ty zájemce nám sehnala. Takže je tady spíš jakoby víc otázek a já bych očekával, že ten postup bude prostě opačný. Že prostě město vyjádří nějaký svůj zájem, o tom se tady na zastupitelstvu budeme bavit, nějakým způsobem se na něm shodneme, samozřejmě nějakým většinovým hlasování, jako kterou cestou se vydat, a pak budeme hledat toho partnera. A my tady teď jdeme úplně vlastně z opačné strany. Teď tady máme zájemce, a to není nic proti soukromé firmě, prostě Trigema Building nebo Profistav Litomyšl. Jo? Očekával bych, že ten postoj bude prostě úplně opačný. Takže děkuji. Já bych poprosil pana místostarostu, jestli si stačil všechny otázky, když tak je připomenem teda. Tak já. Tak já jenom navážu na to, že tohle není náš v podstatě výmysl. My navazujeme na urbanistickou studii předešlého vedení, která vznikla v roce 2006. A v podstatě ta zástavba tam má být a v podstatě v ní pouze pokračujeme. Je to zasvěné celé to území. Co se týče, jak dlouho jednáme s developery, poprvé poznali jsme se s developery, s firmou Trigema, přitom, když jsme vysoutěžili jako zhotovitelé té výstavby, která teď proběhla, na základě toho potom, když jsme se bavili, co dál vlastně bude, tak my jsme říkali, my zvažujeme vůbec, jaký druh výstavby chceme, jestli vlastní, anebo vlastně developersky, v mém městě to ještě v podstatě nikdy nebylo. Pak na základě zkušeností, které aktuálně máme, tak jsme říkali, no tak prostě město má dělat to, co umí, a to je starat se o město a ne dělat komerční akci. Trigema v podstatě řekla, my jsme rádi navázali na tu spolupráci. A my jsme řekli, dobře, ale musí přijít konkrétní nabídka, aby jsme se mohli o konkrétních věcech bavit, aby jsme tady vlastně v podstatě nemluvili se o ničem a neřešili jsme něco, co bude vznikat náhodně. Musí být něco konkrétního, co bude záměrem. My to dáme v podstatě všem kolegům, zastupitelkám a zastupitelům a budeme se mít o čem bavit. Do toho se přihlásil developer,
který se jmenuje Urban, a teď nevím jak dál, Survival, ten poslal dopis zájmu, my jsme řekli dobře, ale to není nic konkrétního, to, že máte zájem, to jsme rádi. Ještě abych to vysvětlil, proč vůbec developeři mají zájem o Čáslav. V podstatě se vzala Praha a vzalo se dopravní uzla, dopravní spojení a z toho vyšel zajímavě Kolín, kde ta výstavba už je, pak je Kutná Hora, ta má samozřejmě menší dosah, na, zejména na to spojení vlakové, a nicméně tam teď probíhá výstavba zhruba, když ty všechny projekty spočítám dohromady, zhruba 500 jednotek, a pak je, pak je dál Čáslav. Takže my jsme dostali konkrétní nabídku, kterou jsme vám v podstatě postoupili. My jsme tu nabídku konkrétní dostali na konci července. Rada města ji 30.8. projednala, doporučila ji zastupitelstvu. Bytová komise ji neprojednávala, protože tohle je tak, myslíme si, ohromná záležitost, tak ohromná výstavba, že je potřeba naopak ji projednat právě tady v zastupitelstvu a tady se o ní pobavit a o konkrétní nabídce, o konkrétních věcech. Co se týče nabídky podobného textu u dvou nabídek, to není otázka na mě, to je otázka na to, kdo ten dopis psal, takže pokud na to budou chtít pak odpovědět firmy, ať Trigema nebo Profistav, tak je o to pak poprosím. No a vize. Vize je dlouhodobá a to je, že naše město stárne. V podstatě, pokud nevemu věk 65, ale věk 60+, tak máme tady přes 30% obyvatel. 0 až 14 let tak sice posilovalo, ale teď aktuálně nám stagnuje. To znamená, že produktivní věk se nám bude víceméně prodlužovat. I když rodíme v porodnici, to jsem moc rád, ale nejsou to pak ty občané Čáslavy, ale jsou to z okolních měst a obcí. Tohle nastartovat, omlazení města, je velmi dlouhodobý proces a je potřeba k němu přistoupit tak, že i ta výstavba by měla být tomu předurčena. To znamená, jak vidíte, tak drtivá většina je malých bytů, to je 1KK, 2KK a to 3KK, 4KK je tam, jestli si dobře pamatuju, zhruba 40 bytů z 513. To znamená, tam je právě cíleno, to jsou ty skupiny, buď seniori, kteří už chtějí jenom malý byt, anebo naopak chtějí to ty mladí, mladé rodiny, nebo mladí startující, kteří by rádi si koupili byt za 2,5 milionu a neplatili nájem, který dneska v Čáslavi aktuálně je za 2KK bez nějakých režií, tak je od 10 do 15 tisíc. To znamená, že tohle je ta cena, kterou budou platit za hypotéku, ale ten byt už je jejich. Do toho, takže míříme opravdu i těma bytama, které tady chybí na trhu v Čáslavi. My jsme to zažili na těch dvou bytových věžích. Víte, na ty malé byty, tam nebyla jediná garzonka. Tam se postavili vlastně 2KK a potom 3KK, 4KK. Po těch 2KK byl neskutečný hlad. Tam se přihlásilo třeba 50-60 lidí na 2KK, na jeden konkrétní byt. Ale ty velké už takový velký zájem nebyl. A to je ten problém. My tady nemáme v podstatě malé byty, proto aby nám ty rodiny tady zůstávaly, aby nám tady vlastně už pak byly a stali se občany. To znamená, to je ta vize. Tam je zamířeno a to je na mladé lidi. Proč máme předkupní právo na 800 metrů čtverečních? No to je jednoduše. Když to spočítáte, které jsme dostali, máte to v těch vlastně podkladech, tak to spočítáte, tak zhruba se bavíme o 50 milionech, které město zaplatí. Ano, a 50 milionů město získá prodejem těch částí pozemků bez DPH, tam to cena už uvedená. A je to 800 metrů čtverečních. My si zvolíme tu skladbu, kterou chceme. My jsme slíbili startovací byty rodinám. To jsou byty, které jsou jak finančně dané, zastropované, tak i časově a město je vůbec nemá a nikdy je neřešilo. My jsme to slíbili a řešit to chceme, takže část těch metrů čtverečních půjde do bytů, těch startovacích a také je potřeba si říct, že ale v tuhle chvíli ještě paralelně jsou tady byty, které se budou prodávat napřímo a nejenom ty startovací. To znamená, že ta poptávka se poptá i s tou nabídkou. Ale my řádově chceme udělat, a já se přemlouvám osobně za to, aby těch bytů bylo pro počátku 5 startovacích bytů, aby jsme si vůbec vyzkoušeli, jaká ten vlastně poptávka v tom městě našem je. A pak, co nám tady chybí, to jsou byty pro naše zaměstnance. Například nemocnice. Dneska není to jenom o platech. Platy jsou zajímavé,
ale benefity. To znamená, když sem přijde někdo, ten doktor určitě nebude odsud, přijde od někud z jiného města a potřebuje někde bydlet. To znamená, to jsou další, vlastně to, co naše dneska město nemá, jsou zaměstnanecké byty. Takže tam bychom byli rádi, kdyby těch 800 metrů čtverečních vlastně šlo. Další věc je, viděli jste, že tam je takový lichoběžník vynechaný, a to je ta školka. My v tuhle chvíli už finalizujeme v podstatě výběrové řízení na novou školku a chceme tam, aby tam to místo opravdu užilo, aby tam ty mladé lidi byli, aby tam tu školku měli. Je úžasné to místo, protože v podstatě kousek je nemocnice, kousek je obchodní, vlastně obchodní domy a kousek je vlastně do centra. Takže a kousek je škola, ta je hned vlastně pod tím. Takže ideální místo pro to, aby tam vznikla v podstatě mladá generace Čáslavy, která nám to město kompletně omladí. Co se týče těch dalších věcí, já myslím, že jsem teď teda odpověděl na všechno. No dobře, tak na co jsem odpověděl? Já jsem se ptal teda, jestli je to teda projekt města, anebo jestli je to projekt soukromé firmy, protože to, o čem vy tady hovoříte, to jsou nějaké jakoby vaše vize a já bych očekával, to, co jsem tady už jednou popisal, to teda znova zopakuju. Očekával bych, že vedení města přijde s nějakým plánem, jak chce řešit prostě bytovou politiku tady ve městě. Jo, přinese nějaký materiál, o kterém se tady na zastupitelstvu pobavíme, pak se na něčem shodneme většinově, prostě jinak to asi není možné, a pak budeme hledat toho partnera, který to s námi bude chtít realizovat. A teď de facto jakoby vy prezentujete vize jakoby soukromé společnosti, která nám tady poslala nějakou nabídku nebo nějaký zájem. Tak jako jde to opačně. Jo? Já bych očekával, že my si vydefinujeme to, co chceme a pak hledáme toho partnera nejlépe formou nějakého výběrového řízení, protože chceme být transparentní, tak bychom měli na základě nějakých parametrů udělat nějaký výběr, že jo? Nemůžeme takhle jít, kouknout z okna a říct, tobě to prodáme. Jo, prostě takhle by to asi postupovat nemělo, teda aspoň já si to myslím. Jo. Potom se nikdo ještě nevyjádřil k tomu, jak je možné, že jsou si ty obě dvě nabídky s tobou těch materiálů z hlediska textace. To už řekl. Ale neřekl. Jako, já jsem za to nedostal žádnou odpověď. Já jsem požádal potom ukončení, aby na to odpověděl. Dobrý, tak uvidíme. Já to budu reagovat. Víte, samozřejmě se nás i zástupci Trigemy ptali, co vlastně město potřebuje. A my jsme říkali, no, my potřebujeme omladit město. Pak vlastně máte na to demografickou křivku a říkám, v tuto chvíli nemáme, samozřejmě sledujeme školkové děti a tak dále, to je jasná věc, ale je potřeba vidět přesně, kolik lidí máme a kolik, pokud byste chtěli u nás stavět, tak my musíme vědět, jestli nám to zatíží infrastrukturu. Proto i mě příjemně překvapilo, že v podstatě je předpoklad 667 nových obyvatel. A to je, co jsme si i v podstatě původně říkali, když jsme říkali, chceme omladit město, kdybychom se dostali na 11 000 obyvatel ve městě, tak to je ta ideální hranice, kde jsme na 10 000. Spíš to je o tom, že dneska byste se měli vyjádřit k tomu, co se vám na tom nelíbí na téhle vizi, co byste změnili, je to jenom záměr, to znamená, tady nám někdo představil záměr svůj, já myslím, že se to potkalo v tom, že i Rada města doporučila to ke schválení zastupitelstvu a v podstatě to, co nám chybí, tak nám to pojmenovalo. A to, co třeba vy vnímáte jinak, tak o toho teď tady sedíme naprosto transparentně, protože všechny materiály kompletně byly zveřejněné, demografická studie, studie zástavby a tak dále. A vy se k tomu teď myslím, že ztrácíme čas tím, že se o něco přeme, ale vy byste mě říkat, hele, mně se nelíbí tolik a tolik bytů a z tohohle důvodu. Vždycky by tam mělo přijít jakoby právě ta diskuze. A já bych teda teď poprosil, aby to bylo celistvé, jestli by teda zástupci, i když firma Profistav ještě nekomentovala, tak jenom k těm textům, jestli by mohli nám to vysvětlit. Děkuji. Je to naprosto jednoduchý. My jsme připravili nabídku a město
Když jsme tu nabídku připravovali, tak jsme se bavili, nebo tak jsme sondovali, co vlastně bychom všechno tady mohli dělat, aby jsme využili všechny možnosti. Pochopil jsem a viděl jsem, že město připravuje koželuhy a protože nejsme nějak majetkově spojený s Profistavem, v podstatě jsme se nepotkali na žádné pořádné stavbě, ale tím, že znám pana vlastníka Profistavu, tak jsem říkal, já na město Čáslav budu posílat nabídku tohohle duchu, takže to je tak celý. Žádný provázání nedejte, protože neexistuje. A jenom jsem doporučil firmě, ať se na město Čáslav podívá v těch konturách, protože my se nezabýváme výstavbou rodinných domů, ale bytů, jo, developerských projektů. Takže to je takhle asi prozaický. Takže paní Pulmanová se hlásila. Asi mám to tam. Dobrý večer. Já bych chtěla na začátku hnedle říct, že samozřejmě budu proti, protože za malý byty dát téměř 3 miliony korun startovací byt, prostě to nepřipadá v úvahu, aby si koupila, já nevím, prodavačka z Kauflandu a já nevím, dělník z Pily 45 metrů čtverečních za 2 miliony 970. To za prvé. Pak jsem teda chtěla se zeptat, jestli tam je myšleno nějaký parkovací místa, protože jsem tam viděla prostě v tom nákresu pár autíček, ale prostě kolik bytů, to můžeme počítat tolik aut. A pak jsem se chtěla hlavně zeptat, nebylo by lepší teda ten pozemek prodat, já nevím, Čáslavákům, aby se tam postavili rodinné domky? To nejde, já dobře rozumím, když to nejde, tak to nejde, ale prostě víte co, jste teď říkali, že jste dali 10 bytů samoživitelkám. To je 10 holek, který teda jsou tam s dětma. A kam půjdou ty ostatní? To myslíte, že když si tady koupí někdo byt za 6 milionů 710 tisíc, že bude mít ještě děti? Jich na to nebude mít? To může se vyjádřit. Byla byste překvapená, že vlastně těch samouživitelek nebylo přehršle. Kdyby jich bylo hodně, tak těch 10 bytů jsme hned obsadili. Ale i pro mě to bylo velkým překvapením, ale vlastně to, že by bylo v zástupu třeba 30 takovýchhle jako nabídek, který by chtěli k nám jít, tak to bohužel není. A my na to nájemní bydlení samozřejmě myslíme. Máme dneska zhruba 300 bytů jako město. Proto jsme i v rámci, jsme si řekli, nakolik bychom zhruba měli i my peněz jako město, co bychom si mohli dovolit koupit, aby jsme měli peníze, aby jsme mohli ty nájemní byty rozšířit. Proto jsme nějakým způsobem počítali zhruba 50 milionů korun, které bychom mohli dát. Ještě k těm cenám, které tam jsou vlastně vyčíslené za ty metry čtvereční toho předkupního práva. My jsme postavili, a teď mě neberte za slovo přesně, ale kolem 45 tisíc, 47 tisíc za metr čtvereční, včetně příslušenství, vlastně ty byty, které teď jsme dodělali. To, co se děje teď na trhu s materiály a tak dále, je ta pro nás nestabilita a já si myslím, že ty ceny standardně prostě se budou pohybovat už v nákladech třeba někde k 60 tisícům za metr. My jsme si porovnávali i developerskou výstavbu v Kutné Hoře, jaké tam jsou byty, kolik jich tam je, kolik stojí metr čtvereční pozemku, za kolik se prodává, zasíťovaný a tak dále. A souhlasím s váma, je hrozné, kolik dneska stojí nemovitosti. Naprosto. Ale také víme, že dneska ty nájmy jsou tak vysoký, že v podstatě opravdu ten nájem se rovná splátce té hypotéky. A ty lidi dneska buď mají šanci platit cizí, anebo si koupit vlastní. Ale určitě jako město nemůžeme zachránit všechny a postavit tady, já nevím, dalších 300, 400, 500 bytů a dělat je nájemními za dotovanou cenu. To nás v podstatě sežere. Na to nemáme dostatek finančního kapitálu. Už dneska pronajímáme byty za nějakých 70 korun metr čtvereční, ty standardní. Což je, dneska se komerční byt v Čáslavě pohybuje, záleží podle velikosti, kolem 130 až přes 200 korun metr čtvereční. My bychom to museli dorovnat, aby se nám v podstatě i ty nákladovost s těma bytama dala, ale to už jsme někde jinde a to naše parametry města už nepostihuje a nedostačuje. Paní Pulmanová má technickou? TC.
Oni nedostanou, když máte, já nevím, prodavačka 14-15 tisíc a dělník 23, tak nedostane hypotéku, tak furt je pro ně lepší platit ten nájem. Dostane? Nedostane. Všechno zachránit bohužel nemůžeme, proto jdeme aspoň tím způsobem, že dneska dáváme spousta peněz do rekonstrukcí bytů, předěláváme byty, i tady má vzniknout nové byty. Já bych byl rád, kdyby jsme mohli postavit další 1000 bytů a měli jsme na to peníze a mohli jsme to celé ufinancovat, ale to není bohužel realita. A další věc je, co je potřeba si říct, já jsem to už dneska říkal, vemte to, že ty lidi už tam dneska bydlí, nakoupili nemovitosti a my bychom tam 15 až 20 let dělali stavební ruch. Developer vlastně postupuje tak, že nejdřív vytvoří celou infrastrukturu a pak dostavuje ty věže. To znamená, to nejhorší, ten největší nepořádek, prašnost, hluk a tak dále, je z začátku. Neříkám, že pak není, je, ale je menší. A my, kdybychom se neustále dokola zaúvěrovali a stavili to postupně, tak tam opravdu budeme takovouhle dobu. A to si myslím, že nechceme. My potřebujeme nastartovat proces omlazování Čáslavy a to je ta vize, to je to hlavní. My chceme omladit Čáslav. Já bych chtěl jenom ještě taky takovou technickou poznámku, protože si možná ledas kdo vzpomene, když se před třemi lety rozhodovalo o té výstavbě. My jsme přemýšleli o tom, protože tehdy premiér Babiš přišel s myšlenkou, že pokud má obec připravený nějaký projekt na nájemní byty, takže se na to vytvoří dotace až 80%. Nic z toho se nezrealizovalo. Bylo hned řečeno, že není možno míchat nějakou komerční výstavbu a nájemní výstavbu. A v podstatě za celou dobu nebyl vytvořený nějaký dotační program pro výstavbu nájemních bytů. Pokud nebude prodloužená možnost splátek výstavby nájemních bytů na nějakých 40 let, tak není v silách komunálů nájemní byty stavit bez dotace. To znamená, to, že je zde přetlak a žádost, a my se teda jistě dostaneme ještě k té výstavbě v Koželuhách. Víte, my jsme taky zjišťovali to, a když jsme tady napadáni za to, že se nejedná transparentně, my jsme ty studie a projekty pana architekta Matáska, čímž trochu přebíhám k té druhé záležitosti, ale ono to souvisí, vlastně projednávali veřejně. A činili jsme tam i dotazy, kdo by měl zájem o individuální výstavbu a kdo by chtěl již koupit hotový dům. A většina, nás to tehdy překvapilo, byla pro tu variantu koupit již hotový dům, protože ty varianty, o kterých vy třeba mluvíte, jako prodat to a každý, že si tam co postaví, myslím si, že to není dneska na předmětu zájmu a navíc bych řekl, že i my velmi vítáme to, že spolupracujeme s panem architektem Matáskem a máme možnost i architektonicky ovlivňovat něco, co bude i esteticky fungovat a bude to hezké. Pan, tak ještě krátce, ale... Já ještě doplním, omlouvám se, neodpověděl na dotaz, vy jste se ptal na parkovací místa, ta studie, kterou jsme vám také poslali, tak to všechno obsahuje. Dneska tím, že v tom BH je zastavenost maximálně 50%, tak se pokračuje v parkování, zejména v podzemí, kde v podzemí by mělo vzniknout podle teda studie firmy Trigema přes 300 parkovacích míst a přes 100 parkovacích míst má vzniknout vlastně v nadzemních. To znamená, že nějaké 3/4 všechno jde do podzemí a ten zbytek těch přes 100 míst jde na povrch. Je to podle nějakých norem, které jsou nastavené, které jsou schválené pro naše město. My v tuhle chvíli už se zaobíráme, co s tím dál, protože Žitenická, Těsnohlídková, tak točně tady známe, jsme Čáslaváci, tak víme, jak už dneska tam ten problém je. Udělali jsme tam parkoviště hned plný. To znamená, myslíme si pak do budoucna, i vzhledem k tomu velkému sídlišti, které tady je, a rozvoji města, že bychom se měli zamyslet,
a už se zamýšlíme, je, kde třeba udělat v intravilánu města třeba nějaký parkovací dům do budoucna. Budeme ho potřebovat. Dneska byt má 2, 3, 4 auta, nás to prostě čeká, tato investice, a bude to problém najít to místo, ale nicméně jsem chtěl odpovědět na ty počty těch parkovacích míst. Pan Hudzíček. Já bych chtěl ještě doplnit paní Polmanovou a reagovat na tu situaci, kdy dva lidi s průměrným příjmem si nemůžou dovolit koupit byt do vlastnictví. K tomuhle v tom pravém slova smyslu slouží startovací bydlení, které vlastně je to byt ve vlastnictví města, které je dotovaným nájemným na určité období, maximálně však třeba na dobu 4 let, při splnění kategorií a při losování, poskytne zázemí těmto konkrétním vlastně klientům nebo občanům, aby 4 roky mohli tvořit při placení nájemného také nějakou rezervu. I z průměrných příjmů, ne nadprůměrných. A po té době 4 let je předpoklad, že mají naspořené při své zodpovědnosti vlastní zdroje, aby se mohli vlastně ucházet o ten už svůj vlastní byt. A dokonce to není dobrovolné, ale je tam garance doby určité, maximálně na dobu 4 let. Tomu vzniká nějaká koncepce. A tady se právě objevuje ten prostor pro až 15 bytových jednotek, které by něco získalo. A na nás je se dohodnout společně, jaká část bude služebních bytů, nájemních bytů, startovacích, aby jsme vůbec nějaký takový startovací byt měli. V současné době nemáme. A jak komentoval pan starosta, je to z důvodu absence dotačního titulu, protože z vlastní prostředků si postavit takovou bytovku by byl vlastně velký luxus na úkor ostatních investicí. Děkuju, paní doktorka Mandáková. Já bych chtěla taky zareagovat ještě na paní Polmanovou. Samozřejmě, pokud bychom ty pozemky prodali jako soukromým osobám, tak ta stavba toho rodinného domu plus ten pozemek je bude stát samozřejmě daleko víc. Takže necílíme na tu skupinu teda mladých lidí a nízkopříjmových lidí. Tam samozřejmě se bavíme o jiné skupině. Já jenom chci sdělit tu zkušenost s tím, jak jsme obsazovali byty v tom sociálním domě, jak už to tady nakousil pan místostarosta. Tam vlastně, to je vlastně objekt, který je jako postaven nebo opraven vlastně z dotace Ministerstva pro místní rozvoj. A jenom ta rekonstrukce těch 10 bytů stála vlastně 17 milionů. To je to, že prostě bez té dotace asi nejsme schopni něco takového postavit. A u té dotace samozřejmě jsou určitý podmínky pro obsazování těch bytů a těmi podmínkami není jenom nízký příjem, ale je i to iniciálně, v jakém bytě se ty osoby nacházejí. A mě třeba osobně překvapilo, že dostatečné bydlení pro 2 lidi je 28 metrů čtverečních. Jo? Pokud ta matka třeba s tím dítětem má více než 28 metrů čtverečních, tak na tento sociální byt nemá nárok. Jo? Je to přepočítávaný na počet osob v tom bytě. Takže jako ne všichni nám vyhověli, ale myslím si, že zase ty, co tam bydlí a co prošli tím sítem, tak jsou spokojeni. Navíc si myslím, že i tam je ten výběr byl na to, abychom my těm ženským, který třeba mají 2 děti a v současné době jsou na mateřský a jsou samoživitelky, jak to říkal inženýr Honzíček, umožnili vzhledem k nižšímu nájemnému, abychom jim umožnili start do toho života, aby si mohli vydělat, ušetřit, případně teda jít do zaměstnání a pak teda si pořídit tu hypotéku a koupit si menší byt. Děkuju. Někde něco. Tento druh bydlení v Čáslavi samozřejmě máme různé sociální byty, ale tak to by asi nejlépe řekla paní doktorka, protože to je její obor. Jako
Máme domy s pečovatelskou službou generála Eliáše, tam jsou dva, 1710, 1709, to je vlastně pro seniory, osoby zdravotně postižený, Svatopluka Čecha, což je sídlo Animy, a pak vlastně ten objekt na Kostelním náměstí, kde teďka vlastně zbývaly pečovatelské služby, budeme rekonstruovat teda další byt v přízemí, který tam je. Na každý ten byt, pokud se uvolní, je výběrový řízení těch zájemců. Ze strany těch seniorů máme, já nevím, průměrně 2 až 8 třeba, jo, na jeden byt podle toho, kde je. Tam je důležitá samozřejmě zase ta bezbariérovost a myslím si, že i protože jsme vlastně dávali informace i do ORP Čáslav a do mikroregionu, myslím si, že ta potřeba pro ty seniory v současné době je relativně dostačující. Já s kolegové ze sociální komise, kteří o tom rozhodují se mnou, samozřejmě se k tomu můžou taky vyjádřit, ale tam si myslím, že ten problém není, spíš bych to viděla u těch mladých lidí a mladých rodin, teda ten problém. Pan magistr Jusko. Dobrý večer. Já jenom ve stručnosti bych přednesl svůj pohled na tuhle problematiku. Řada důležitých aspektů už tady zazněla. Já souhlasím s tím základním postojem, že město by nemělo stavět takovéhle množství bytů samostatně, protože to je běh na příliš dlouhou tráť a ty byty tady scházejí už dneska. Sice scházejí třeba nájemní, ale k tomu si myslím, že je dobré uvědomit si, že spousta těch bytů vlastně nakonec jako nájemní skončí. Když se prodají do vlastnictví někomu, tak ten nemůže pronajímat a ve finále vlastně to stejně naředí tu nedostatkovou nabídku nájemního bydlení. A pomůže to možná ochladit vlastně ten strmý růst cen, který tady vidíme, který se promítá na všechny lidi, kteří dneska v nájmu bydlí. Myslím si, že ta demografie mluví celkem jasně a za mě, ať už to vzniklo z popudu města nebo z popudu developera, mně přijde podstatné bavit se o těch konkrétních parametrech. A za mě přijde, že ta skladba bytů, tak jak je navržená, tak vlastně tomuhle účelu slouží a tu demografickou potřebu omladit a přitáhnout sem mladé aktivní lidi do toho našeho města, tak by mohla splnit. Považuji za důležité uvědomit si, že je to záměr, na kterém je teď dobré diskutovat o těch konkrétních parametrech a třeba i některé odmítnout, některé části nebo přinést pozměňovací návrhy. A hlavně tam mám za sebe dvě věci, které bych doporučoval ohlídat předtím, než bychom to finálně schvalovali. Ta jedna věc je odůvodnění toho, že ta cena je skutečně tržní, protože z mého pohledu je to ohromný pozemek, ojedinělý, a chtěl bych mít jako zastupitel jistotu, že nejsme pod trhem, že ta cena je pro město férová. A k tomu bych považoval za vhodné i nejenom vyvěsit na úřední desce, ale dát i nějaké hinty konkurenčním developerům, aby viděli o tom, že tady o něčem takovém se bavíme, a mohli přicházet se svými nabídkami. A druhá věc je, před tím finálním prodejem si myslím, že je potřeba mít dobře postavenou smlouvu, protože to všechno, co tady je, tak my pracujeme s tím, že to tak bude, ale je potřeba si to právně pojistit a vytvořit tam opravdu vymahatelný závazek směrem k developeru, aby se to tak skutečně stalo, aby tam nakonec nevznikly pozemky na přeprodej nebo úplně jiné domy s jinou skladbou. Tak tolik pár poznámek. Děkuji. Děkuji. Pan kolega Velimský. To je výborný. Jestli můžu, já bych doplnil kolegu Juska. Když jsem teda na radě měl možnost slyšet tu prezentaci společnosti Trigema, tak samozřejmě jsem se začal zabývat tím, jestli mám něco ke komparaci. Vzhledem k tomu, v jaké profesi vlastně se pohybuju, tak se pohybuju u všech vlastně velkých developerských projektů v rámci tady okresu Kutná Hora. Takže jsem si pečlivě prošel veškerou stavební činnost na okrese Kutná Hora od roku, řeknu, 2015, zejména tedy na území Kutné Hory. Obrátil jsem se i na tam budující developery ohledně nabízené ceny za metr čtvereční, ať už zasíťovaný nebo nezasíťovaný, v kontextu současné doby. Byl jsem ujištěn, že cena odpovídá vlastně i praxi, nebo vím, že cena odpovídá těm relacím, které se v současné době pohybují v Kutné Hoře. A co se týká toho celkového počtu bytů, tak jsem si prošel za poslední 3 roky, jak jsou nabízeny byty v Kutné Hoře, kolik jich je realizováno vlastně developery, kolik výstavby tam probíhá vlastně soukromými stavebníky.
a dospěl jsem vlastně v součtu jenom za poslední 3 roky v Kutné Hoře developři dali k dispozici, mu dávají k dispozici nějakých rámcově 500 bytů plus dalších 150 rodinných domů. Jsou to ty lokality známé Kutná Hora, Třešňovka, Svatá Anna, výstavba za archivem plus další a další developerské projekty. Město samotné, kromě údržby bytového fondu, což je případ Kutné Hory, tak vlastní developerskou činnost nevyvíjí. Jenom zase pro to srovnání, Kutné Hory jako města, kolik tam se buduje vlastně aktuálně bytů, v jakých cenových relacích i skladbě, to si budeme povídat, Kutná Hora je v tomhle trošičku jiná, jsou tam nákladnější byty pro, řekněme, vyšší klientelu, je to spojeno samozřejmě asi trošičku s tím místem, kde ta bytová výstavba vzniká. Ten na doplnění toho Martina, že i tohle samozřejmě nás taky zajímá a snažíme se ty informace teďka průběžně zase získat, protože to mezidobí od podání té nabídky k dnešnímu zastupitelstvu zase nebylo nějak dvakrát dlouhé a i pro nás je to vlastně seznamování se s možnostmi města, potenciálem, které ta Čáslav má. Děkuju. Pan magistr Mikš, prosím. Děkuji za slovo. Já bych také vlastně navázal na pana magistra Juska, aniž bychom se tady domluvali, protože je to jedna z mých poznámek, že vlastně ty byty opravdu budou z velké míry investiční bytem a stanou se bytem nájemním. A je otázka tedy, co se vlastně stane s demografií města. Tady právě ta mantra, jak se pořád opakuje, že chceme omladit město, tak je určitě dobře tato vize. Ale nikdo to dneska nedokáže zaručit, že jo? To jako, co si budeme nalhávat. Co se týká ještě smlouvy, která bude, nebo která by se měla uzavřít, tak také dneska nikdo nezaručí vlastně, jaké budou konečné ceny bytu. Když zajdete do stavební dneska a za měsíc, tak se možná budete divit, jaký je tam skokový nárůst. Ale to je jen tak dovětek. A co mě ale zaujalo, a na to se nemusí reagovat, ale v té demografické studii tak byl závěr, já jsem si ho poznamenal, že výstavba zásadním způsobem negativně neovlivní život ve městě. Já nevím, jestli je to jakoby stavba jako taková, se myslelo, to znamená staveniště, anebo konečná fáze. Jo, tak v tom případě, jestli je to standard, to není co řešit. Já jsem tedy čekal, že spíš závěr by měl být, že to pozitivně ovlivní. Tak, můžeme se příště obrátit. Pořád. To je závěr, řeknu, odborné firmy, ne náš, to je závěr, který jsem citoval pro tu prezentaci. Pan magister Tichý, prosím. Tak hezký večer ještě ode mě a asi navážu tady na kolegy na ty dotazy, které jsou asi důležitý z pohledu těch mladých lidí a zatím se tam ještě považuji. Asi bych to měl otázku na společnost Trigemu, jakým způsobem pak vidí tu cenu, kterou má zafixované město na nákup těch bytů v té ploše 800 metrů při té první etapě, jak moc se bude lišit pro toho koncovního zákazníka, to znamená pro toho občana, který se ten byt bude chtít koupit. Jestli je tam ta strategie třeba v té první etapě, protože teď vlastně každý mladý člověk, který by mohl splácet nějakou hypotéku a má vidět nějaký předpoklad ceny, tak by byl blázen, kdyby to teď nevyužil s ohledem na to, že ten předpoklad samozřejmě bude do budoucna náročný. A jestli by bylo možné někde pak udělat takový přehled i těch cen, které vlastně půjdou aspoň v té první etapě, protože je jasně logický, že v tom čase je možný, že k nějakým změnám bude muset dojít. Protože pak, aby se z toho nezdal prodělečný projekt de facto pro toho developera. Jestli něco takového plánujete, jestli to navýšení bude v řádově nějakých procentech, nebo taky, aby byl přepoklad. Protože to si myslím, že ty mladí lidi rozhodně zajímá. Dobrý den, já jsem Marcel Soural. To je těžká otázka a nelze na ní odpovědět v dnešní době. Když jsme v dubnu letošního roku stavili ceníky jiných projektů, tak jsme byli celkem jako v pohodě. Přes léto se stala eskalace cen stavebních materiálů úplně šíleným způsobem. Ceny oceli vzrostly 2x, ceny všech stavebních materiálů různorodě vzrostly o 10%. My vůbec nevíme, co bude následovat vůbec. To neví nikdo na celém světě.
Takže jako my neumíme teď předpovídat, jaká bude cena, finální cena bytů, když pokud vy schválíte náš záměr, tak my začneme okamžitě projektovat a připravovat všechny náležité povolení. A v optimistickém vidění vidíme, že bychom na podzim roku 2022 chtěli začít stavět první etapu a budeme ji stavět zhruba za rok, něco podobného, ale tu cenu budeme vědět až na konci roku 2022, dřív ne. A je to obrovské riziko, do kterého jdeme a vůbec se nebudete představit vlastně, jak ty cenové věci se skládají a jak je ten trh dneska volatilní. Tak jestli tak stačí. Děkuju. Technická pan magister Tichý a potom pan inženýr Strnad. Za to asi tomu rozumím, a když už kolega Havlíček tady vyzýval k nějaký typ společné diskuzi, tak možná bychom se možná i jako město mělo bavit, jestli do toho vložíme pouze 50 milionů, nebo jestli nebude cesta řešení vložení částky 70-80 milionů a snažit se třeba koupit tu plochu o maličko vyšší, jestli ještě je prostor k diskuzi s Trigemou na tohle, protože v ten moment tady máme někde nějaký garanci ceny a s ohledem na to koncoví obyvatele, kteří potřebují startovací byty, tak zdá je ještě prostor někde v něčem takovém o tomhle diskutovat. To si myslím, že s tím jakoby souvisí pak. Takže prosím ještě odpověď a pak hned pan inženýr Strnad. Byť tady je vlastník firmy Trigema, tak si dovolu říct, že tato cena je dumpingová dneska už. Protože když se podívám na cenu nákladovou a cenu prodejní, tak jsme v podstatě dneska vám 800 metrů už dumpingovali dneska, ne v roce 2022. Jestli máte zájem dopředu si od nás zarezervovat větší plochu, tak jsme asi o tom ochotní jednat a v rámci té nabídky udělat nějaké úpravy. A neslibuju teď nic samozřejmě, ale už takhle 800 metrů čtverečních vám jsme ochotní nějakým způsobem rezervovat ve vybraných bytech za tuhle cenu, která už dneska je překročena. Děkuji. Pan inženýr Strnad, prosím. Cenu tak, že je dumpingová, tak aby to taky veřejnost věděla, že to tak ve skutečnosti je. No, protože pokud se mě zamyslím, tak už byty v nově postavěných věží se staly skoro investičními, protože ta cena, vlastně, když se na to podíváte v tom rozmezí, a ten standard bude obdobný, tak vám vzrostla minimálně skoro o 20%, ne-li víc. Z 50 tisíc jsme dneska na 70 tady nákupů. A už máme informace, že někteří chtějí prodat ty byty, protože už na tom nějakým způsobem vydělali, aniž by tam třeba bydleli. No, takže tak to v té společnosti chodí a tak to asi chodit bude. Děkuji za informace. Tak, pan inženýr, jste na tu konečně, prosím. Děkuji za slovo, jenom krátce. Já musím plně souhlasit s panem magistrem Juskem. Na mě by se ten materiál taky tvářil úplně jinak. Kdyby tam bylo zaneseno to, že vyhlásíme výběrové řízení na někoho, na nějakého developera, takhle pro mě se ten materiál tváří neseriózně a nemůžu pro něj hlasovat. Tam pán se hlásil. Docela zásadní, co tady vůbec nepadlo, tak mi přijde, že veliká škoda, že na tu plochu, slyšíte mě snad všichni, ne? Tak nepadlo to, že nebyla vůbec vypsána žádná architektonická soutěž, která by vlastně dokázala reagovat aktuálně i historicky na to, co se v tomhle městě děje. A my bychom si dokázali tady teďka všichni na slajdech, který by asi byli, vlastně bychom viděli všichni investor a vlastně i město, i občani, jakým způsobem s tím jde nakládat. Jo? S tím prostorem, s tou plochou, jaký tam máme možnosti a město by mělo dát ty vstupy pro tu architektonickou soutěž, vlastně stavební program a říct si, ano, my potřebujeme 400 bytů, ne, potřebuje 600 bytů o této skladbě. Protože
To je to důležitý. Ne, že něco vznikne. Ale oni ty teze tady padly. Jo? Akorát by chtělo dát trošičku víc dohromady a jít po nich víc do hloubky. A to by, si myslím, tomu celému problému pomohlo a vzneslo by to světlo do toho. Děkuju. Prosím, odpověď teda od pana Horského a pak bude pan úředník. Já ještě budu reagovat. To naprosto chápu. My jsme vycházeli z té urbanistické studie z roku 2006, která vlastně na nás čekala v kancelářích. A bereme to tak, že i tu studii, kterou nám tady dala hmotovou, teda firma Trigema, takže v podstatě takovým nějakým stupním podkladem k tomu, co, jak se dá vlastně to místo vytěžit. Protože předpokládám, a tak to určitě je, že developer se snaží to místo maximálně vytěžit dle regulí, ale zároveň by to měla být firma, která právě myslí na to, že má to být nejenom ekonomická záležitost, ale taky zajímavá další bydlení, že to nejsou jenom všechno namačkané škatule na sebe a nám se tam bude špatně dýchat. Já bych byl rád, kdyby tady vzniklo, a je to záměr, to znamená, že to vyvěsíme a každý se k tomu může jakoby v podstatě vyjádřit, ale mě by jakoby konkrétní věci, to znamená, nelíbí se mi skladba bytů, já bych to představoval takhle. Nelíbí se mi třeba, jaká je zastavenost, ty konkrétní věci pojmenovat a do toho záměru, aby se s nima mohlo pracovat. My teď jakoby pořád mluvíme v těch všech, tady máme jasně daný číselné věci, ty jsou jasně daný, to jsou fakta. A my teď potřebujeme k tomu ty vaše podněty, tohle se mi na tomhle nelíbí, tohle nechci, nebo a hlavně říct proč vždycky, vyargumentovat to. Co to říkal tady pan kolega Jusko, to je samozřejmost. To teprve teď začíná celý ten proces. Začíná proces nějaké komunikace mezi námi, mezi veřejností a mezi tím, jak celé to vlastně dopadne. Smlouva, to je další věc, to je další proces, který se musí nastavit. My samozřejmě pak musíme tu smlouvu tady schválit a ta nám musí zajistit, že tam nevzniknou torza. Když to vemte na Čeplově, kolik je tam prázdných najednou parcel a je tam na nich nepořádek. To taky nechceme. My chceme, aby prostě to celé území, které tam dneska je a není úplně moc hezké, tak aby ta revitalizace toho území tam proběhla v pořádku, aby tam nevznikla žádná torza a nepořádek. To znamená, pojďme teď se zaměřit, máme tady nějakou nabídku a pojďme někým konkrétně říct, co se nám líbí nebo nelíbí a když nelíbí, tak proč, aby jsme to mohli s tím pracovat dál. Teď se hlásil teda pan úředník a pak, prosím, pan úředník. Abych nebyl nepochopen, já jsem nevolal po výběrovém řízení na developera, ale myslím si, že vyhlášení záměrů a pak ponechání dostatečného prostoru na nabídky konkurence, to je to, co schvaluji a pro co jsem. Prosím, pan úředník. Tak právě k tomu záměru. Já jsem celou dobu jsem přesvědčovaný o tom, že to je jenom záměr. Ano. A teď tady pánové z Trigemy, já jsem si to napsal, protože poslouchám a občas něco píšu. A oni řekli, když to bude schválený, tento záměr, tak začneme projektovat. Pro mě to znamená, že to je teda definitivní rozhodnutí, že to bude dělat Trigema. Takže ne žádná veřejnost, že ví o všem a všechno víme, všechno známe. Já mám takový pocit, že to je trošku teda slovíčkaření, ale jsme si na to asi zvykli, že všechno je právně podle zákona. A tady s Trigemy to takhle řekli, tak já nevím, jak to mám chápat, protože to je jako rozpor zásadní. Jo? Jak to teda je? Teda vidíte rozpor, když jsem říkal, když vaše zastupitelstvo schválí náš záměr, tak začneme projektovat a když ho neschválí, tak projektovat nebudeme. Tak děkuju za pochopení. Já jsem to nemyslel přímo na Trigemu. To spíše otázka na město, protože nám tady město tvrdí občanům, že to je jenom záměr. Předpokládám, když začnete projektovat, že nebudete zbytečně vyhazovat peníze, ne? No tak já tomu nerozumím. Asi jsem natvrdlejší, ale dobře. Tak jdeme k nějaký konkrétnější otázce.
Dobře. Do slovíčkaření zástupce Trigemy není na místě, pana majitele, protože ten myslím, že možná ještě nerozlišuje, že nemá ty znalosti tohohle celého procesu, že záměr je k tomu, aby se vyvěsil. A pak teprve zastupitel, co my jsme tady několikrát říkali, pane úředníku, jsme tady několikrát říkali, že potom jdeme vůbec to schvalovat prodej. Takže tam je spíš nepochopení z té strany vlastně pana majitele firmy, ale o nic jiného nejde. A jestli chcete, pane úředníku, zase z nějakého nepochopení stavět nějaký vymyšlený příběh, můžete samozřejmě. Vy jste začal se slovíčkařením, co je trestní oznámení a takové věci, jo? Takže si začneme u sebe. Ale já to pokračuju, já nebudu odvádět pozornost, protože tohle je zásadnější informace. A jako, jestli tomu věnujeme zhruba 40 minut, tak si myslím, že to je nedostatečný. A jako já neříkám, že Trigema za všechno může. Já jenom říkám, že nám bylo řečeno, že to je záměr a pak tady to budou projektovat, tak jenom v tom je rozpor. To nemůže Trigema. Předpokládám, když se tady prezentuje jako zkušená firma, že nějaký proces již staví v Praze, tak mi neříkejte, že to neví, neznají, že v Praze postaví 150 bytů z městské části a oni neví, jak to tam funguje. Jo, to jenom, že je jediný zájemce, jediná nabídka. A pak mě zajímá další otázky, kterých je pak hodně. Proč zrovna 513 bytů? Kdo to spočítal? Jako demografická křivka v České republice je na každém území. V celé republice je stejný problém. Stárne populace, to stárne v celé republice. To není žádná výjimečnost Čáslavy. Takže jako, to je taková jako faulová. Jo? A kolik teda těch bytů v těch 800 metrů v reálu bude pro ty občany? Já bych vás poprosil v rámci ušetření času, poslouchejte, co se tady říká, protože máme další body. A my jsme říkali, že máme 800 metrů a že budeme si teprve specifikovat, jaké velikosti bytů chceme. To už tady zaznělo a padlo. Mimo k těm ještě záměrům a prodeji a k těm věcem, dneska k těmi řeči. Tak s panem obchodním ředitelem, tak když nám ten vlastně zájmový list poslal, tak já osobně jsem mu i vysvětloval ten proces, který je. To znamená, došlo k nepochopení pouze o jeho kolegy, o nic víc nejde. To je vše. Samozřejmě je to detail, ano. Schválíme, to bude projektová dokumentace. Já jsem si chtěl zeptat, jestli teda, že se vycházelo jenom z toho, že to území si prostě developer vytěží na maximum, jak jste říkali, to znamená žádnej, jak tady říkal občan dobře, nějaká studie, nebo jako jestli to tam opravdu, jestli dopravní situace, jestli někdo řešil nějakou... Ale ta studie, tam právě jde o tu maximální vytěžení. No to jo, ale to voní asi... No tak, možná jsem to špatně pochopil, ale spíš mi jde o to, kdo, nebo kolik lidí to na tom sekretariátu, protože tam je začerněno jméno, kolik osob to zpracovávalo na městském úřadě? Tyhle ty podklady pro zastupitele, aby měli správné informace, aby se rozhodovali na základě správných informací, protože to je zásadní přece dokumentace k jakýmukoliv procesu, to tady známe už z minulých problémů. Kolik osob to zpracovalo na městském úřadě? Máte to tam zase, to já myslím, že začerněné, ale samozřejmě to gro. Tu gro práci jsem tam samozřejmě pak odváděl já a ty podklady jsme dostali od firmy, který má tu vlastně ten výcud takzvaný, tak jsem připravoval a naše kolegyně to sepsala a vlastně nějakým způsobem pak to šlo k zastupitelům, ale to je standardní proces. Protože tam totiž z toho, to tady říkali kolegové, nebo ne kolegové, to bych si nedovolil, spíš to tady říkali zastupitelé, že to na ně působí dojmem kopírování a já mám ten pocit taky. To znamená, přijde něco od nějakého developera, tady nejde vůbec o Trigemu, jo, já jako proti Trigemě nic nemám a hlavně bych si chtěl ještě zdůraznit, aby nebudila jako pozornost, že úředník má problém s počtem bytů. Já jsem pro výstavbu bytů, ale racionální, ne nějakou ukvapenou. Prostě proces schvalovací a tyhle ty věci, veřejná diskuze, tyhle ty věci těch dotčených orgánů. Takže se zeptám konkrétně na otázku, jestli tam byla dopravní řešení té situace, toho území, toho Prokopa Holého řešeno. Protože dneska už ta lokalita u nemocnice, ta silnice prostě je už opravdu v takovém stavu, že nedokážu si představit další počet vozů jako v nějakým vyšším míře, pokud se neudělá nějaká jiná silnice. Nebo jinak to nebude řešit. Já si odpovím na víc otázek, než na který se ptáte. Za prvý,
demografickou studii ani architektonickou studii jsme nevytvářeli my, ale nám je najmutá specializovaná firma. To za prvý. Samozřejmě řešila dopravu v klidu, to je standardní postup u každé demografické studie. Nevím, neumíme to jinak. A co se týče 513 bytů, zase tady pan majitel, pan vlastník firmy, nevytížili jsme to do sucha. Ten hadr jsme nevyždímali do sucha, protože takhle my ani nestavíme. My jsme nechali nějaký proces architektovi, který dělal studii, aby nám řekl, kolik bude podlahových ploch, jaká je plocha pozemku, co bychom chtěli stavět. A on na to nasadil nějakou cenu. Naše firma se specializuje, nosí spíš tím, že tomu developmentu dáváme přídomek art development. To znamená, že byty nebo ty dvě věže, které jste dneska postavili, za to bychom se nestydili rozhodně ani v Praze, a to nechci nějak snižovat Čáslav ani povyšovat Prahu, ale v jakém standardu a v jakém vizuálu nebo architektuře je to postavený. A určitě půjdeme touhle cestou, ne-li možná po dohodě, pokud se dohodneme na společné práci nebo na společném záměru, tak půjdeme touhleto cestou. Takže demografická studie vychází z nějakých statistických a dostupných informací a nějakého odhadu specializované firmy. Architektonická studie, to znamená vytěžnost a osazení těch objektů na té dané lokalitě, vychází také od námi najmuté firmy. Byť máme svůj architektonický projekční kancelář, tak jsme chtěli nějakou nezávislou k nám informaci. 513 bytů vychází logicky z těchto podkladů a tím, že jedna z našich firm se zabývá podkladama pro ostatní, řeknu první 10 developerů, tak si myslím, že víme, co tady chceme postavit ze všech možných dostupných informací. Děláme to už spousty let. Prosím. Tam právě to je zásadní, říkáte, že to je standardní, protože to připravuje sekretariát. Já teda, pokud se pamatuju na různé dokumenty, které se řešily jako tohleto, jestli to je projekt, priorita číslo jedna, což jako tak prezentujete, tak proč to připravuje sekretářka. Pane Uřínku, já jsem říkal, že ty podklady jsem zejména zpracoval já. A myslím si, že zacházíte, kam vůbec nemáte. A myslím si, že ty podklady, jak jsem říkal, jsou víc od všech podkladů, které jsme dostali v zájmovém listě, všechny v příloh, všechno to obsahuje. Prosím vás, pojďme pracovat. Vy teď mluvíte pořád v nějakých nesmyslech, který nám nic nepřináší. Pojďme říct, řekněte prosím vás, co se vám na to nelíbí, konkrétně z toho můžeme vycházet. Tohle zatím jsou obecné povídačky a zabíráte nám čas, my tady máme spousta bodů, ale tohle, co říkáte, vy nikam nevede. To vůbec není konstruktivní, to je úplně zbytečný čas. Prosím vás, sepište věci, které se vám to nelíbí, v tomu projektu, přesně jaké věci tam rozporujete a proč, a můžeme jít dál, tohle je úplně zbytečný. Poprosím o mikrofon. Já právě chci navrhnout to, aby to zastupitelstvo tento materiál odložilo, protože jsou tam nepravdivé informace v tom materiálu. Protože Trigema postavila tyto domy, ty dvě věže. Ne, že by tam nebyl žádný problém údajně, to tam stojí v té zprávě. A já mám kontakty na několik lidí a ty informace nejsou takové, jak tady píšete. Je tam plíseň. Je tam stará sanitární dlaždičky, umyvadla, nedají se otevírat dveře, okna, ale to za to nemůže Trigema. Ta pracovala podle nějakého návrhu údajně a jsou občané, kteří se chtějí nebo se budou řešit teoreticky nějakou soudní spor. Tak já, jako jestli tady v té zprávě pro zastupitele napsáno, že je všechno v pořádku, že tam nebyl žádný problém, tak jako to není pravda. Tak jako vy tady zastupitele uvádíte v omyl. A já nechápu, že takovýhle jakoby materiál nespracovává třeba odbor výstavby nebo odbor investic. To jako je pro mě záměr. Ten záměr tady opravdu je, bude projektová dokumentace a pokračujeme. Jsem dostačující člověk, který to zpracovává v pořádku, to je váš názor. Co se týče, nepletme hrušky a jabka, byl projekt byl postaven, podle projektu byl postaveno, Trigema odvedla svoji práci. Vady a nedodělky byly odstraněny. Reklamace, neskákejte mi do řeči. Neskákejte mi do řeči. Konkrétní odpověď. Neskákejte mi do řeči. Reklamace se samozřejmě řeší.
To je normální a standardní proces. Řešíme to s nimi, komunikujeme. Jsou tam věci normové a nenormové, ale to jsou věci, které jsou pouze o diskuzi. A samozřejmě se normálně řeší, jestli 90 stupňů otevírání dveří, jestli je zásuvka na správný místě a tak dále. Ale Trigema svou práci odvedla. To já to nerozporuji. Ale takže tam není nic špatně napsáno. Trigema svou práci odvedla dobře. Tam není. Ano, a řešíme reklamace, řešíme, to je standardní proces a děláme to a komunikujeme. Tam byl špatný dozor a chybí tam normální zásuvky, tak jako když tam chybí zásuvka. Já myslím. Tak jako vy chcete si tam dát míčku a vy nemůžete, tam není zásuvka, tak je to v pořádku. To není pravda. Není to pravda, ty lidi si to vymýšlejí teda, jo? No pojďme prosím pracovat. Dobře, tak si to schvalte, ať jste spokojení, schvalte si to. Já si myslím, že je to ukvapený rozhodování, protože to občanka mi napsala jedna, to je jenom tak poslední větu, jo, že dostalo město 62 000 metrů od armády pozemku. Jo, Tesco bylo, další věci byly. A co z toho zbylo nakonec, který město může využívat, že jo? Takže jakoby Tesco už tady bylo, byly tady jiný projekty. Je tady možnost třeba družstevního bydlení, že jo? Developer možná postavit družstevní bydlení. Říkal jste, pane úředníku, poslední větu. Tak ono, ta diskuze... Já končím, dobře. Tady jde o to, že vy tomu tématu dáváte malý prostor. Na to, jak jste to prezentovali, že... Žádný malý prostor se tomu nevěnuje. Dnes se schvaluje záměr, nebo je na programu projednání závěru. Hned, pane inženýre, dostanete prostor. A... My jsme hned v úvodu řekli, že záměr, který ze zákona musí být zveřejněn na dobu 15 dnů k připomínkám, tak chceme poskytnout delší dobu. Pokud to zastupitelstvo schválí, všechny tyhle ty připomínky, možnosti, řešení je možno znášet, uplatňovat a pak se k tomu budeme vracet. Prostě dnes na tomto fóru nebylo předmětem jednání vyřešení všech možných připomínek a realizace prodeje. Dneska schvalujeme záměr na základě žádosti, kterou jsme obdrželi. Nic víc, nic míň. Pan inženýr Urban. Já se pokusím to trochu sklidnit. Se záměrem postavit v té lokavitě nějaké bydlení, jestli to musí být zrovna 513 bytů, nebo 400, nebo 250, tak určitě pro mladé lidi, tak s tím se dá beze slova souhlasit a mohli jsme jít domů. Jenže ten materiál se nemenuje záměr postavit byty, ale ten se jmenuje schválení spolupráce se společností Trigema na realizaci projektu rezidenčního bydlení na území města Čáslavy. A to je trochu rozdíl. A já se vrátím k tomu, co říkal Jirka Havlíček, tak to mělo být. Dnes jsme tady měli schvalovat záměr, ale ne spolupráce s Trigemou. Schválit záměr a pak mělo být výběrové řízení na dodavatele nebo developera, který by postavil ten schválený záměr. To se mi zdá jakoby normální postup. A přál bych i firmě Trigema, aby v takovém výběrovém řízení vyhrála. Ale jakoby... Obrátit to a teď schvalovat spolupráci na realizaci projektů a říkat tomu záměr, tak to je trochu, jak bych řekl, špatný výklad těch slov. Prostě se záměrem se souhlasit dá, že se tam mají stavět byty. A proto jsem tleskal tomu, když pan magistr Jusko říkal, jasně, ale má tam být výběrové řízení na odprodej té ceny, že je tržní, má tam být výběrové řízení na dodavatele a... Čili měli bychom se nejdřív shodnout na tom, jestli 513 bytů a z toho 15 pro město, aby jsme to nepřeceňovali, když si to spočítáte, nebo to tady už padlo, je ten správný záměr z hlediska prostě rozvoje našeho města. A já si třeba můžu myslet, že ano, nebo si můžu myslet, že ne, ale je to o záměru, ne o schválení spolupráce se společností Trigema. Tamhle to máte napsané všichni, si to tam přečtěte, to není záměr. Tady se schvaluje spolupráce s privátní firmou. Pak už z toho samozřejmě couvat nepůjde, anebo velmi těžko. Děkuju. Já si myslím, že vy se odkazujete na,
návrh nebo na ten název té zprávy, ale tady se v návrhu usnesení, a to je jako právník, musím říct, že každý úkon máme posuzovat podle jeho obsahu, nikoli podle názvu. Já se vám taky neskákal do řeči. Zastupitelstvo města schvaluje záměr prodeje a poskytnutí dočasného užívacího práva části pozemku a teď jsou zde uvedeny. Takže není to pravda. Takže, ale jistě samozřejmě, že je to dále se společností Trigema a ve věci podle důvodové zprávy a tam jsou všechny ty věci uvedeny. Ale tady jsme o tom, abychom si řekli, jestli tento záměr posuneme dál, nebo jestli budeme vést plané debaty o tom, jak tady budeme stavět a vybírat výběrové řízení. Ono to má všechno souvislosti s výběrovým řízením a dostáváme se úplně zase do jiných právních dimenzí. Takže prosím, já bych se držel toho, co máme v návrhu usnesení, tam je to dobře sformulované. Pan inženýr Havlíček. Já dopředu avizuju, že budu hlasovat proti tomuto záměru. Jasně. A budu hlasovat proti, ne proto, že bych si nepřál, aby v té lokalitě se budovaly byty, ale protože nesouhlasím s tím postupem, který zvolilo město. Nebudu tedy ani zasílat panu místostarostovi Horskému žádné připomínky, protože ten můj postoj je jasný. A vlastně ho tady zopakoval před chvilkou pan kolega Urban. Jo, já si myslím, že se to udělalo opačně, než se to udělat mělo. Měl tady být jasný prostě záměr města, co chceme, a k tomu hledat partnera, to je celé. Pan magister Jusko. Děkuji, já to udělám znovu, protože po druhé mi tady někdo vsunul do úst, že volám po výběrovém řízení na developera, ale to tak není. Já jsem říkal doslova, snad si vzpomenu přesně, že bych byl rád, kdyby před schválením prodeje jsme dostali konkurenční nabídky, abychom mohli posoudit, jestli ta cena je férová. Nevolám po výběrovém řízení na developera. Dneska se schvaluje záměr prodeje pozemků, což je pojem podle zákona o obcích, kdy před každou dispozicí s obecním majetkem obec musí nejdříve schválit záměr, ten vyvěsit, k němu probíhá připomínkování a následně se jedná o prodeji. Záměr je naprosto nezávazná věc, to všichni doufám dobře víte a snad to vidí i občané. Takže, prosím ještě. Dobrý večer, já se jmenuji Petr Němec, jsem občan města Čáslavy a jsem obyvatel domu číslo popisné 1905 v ulici Prokopa Holého v Čáslavi. Já to zkusím zkrátit, nejsem žádný řečník, já jsem stavař 30 let a jsem spíš technik, takže zkusím to zkrátit. Pro mě jako stavaře stavíme barák od střechy momentálně, úplně obráceně. Zaznělo to tady jednou nebo dvakrát a pro mě jako pro přípraváře staveb, velkých staveb, 100 milionových zakázek a obyvatele té lokality, tak poprosím zastupitele, zvažte, co dneska uděláte a jaký rozhodnutí dáte. Pardon, já se omlouvám, se mnou trošku cloumají emoce. Protože já v té lokalitě žiju 9 let. Kupovali jsme si ty byty s tím výhledem, že jsme viděli tu architektonickou studii z roku 2006, to tady dneska dvakrát zaznělo, ale bohužel ta dneska předkládaná architektonická studie na tu studii vůbec nenavazuje. Ta lokalita je úžasná. Je klidná, pohodová. A když jsme viděli ten záměr, ten koncepční záměr celý té lokality z té studie z roku 2006, tak jsme byli prostě nadšený. Ta lokalita dejchala, byla vzdušná, byla krásná a teď se to potvrdilo jenom tou výstavbou těch dvou věží B5, B6. Mimochodem to číslo popisné 1905, ve kterém bydlím, tak to je B2. To je ten poslední žluto-červený směrem ke skále. Takže my, když jsme byli účastníkem řízení na stavební povolení těch věží B3, B4, B5, B6, tak jsme bez podmínek souhlasili
a byla tam jakoby v úvozovkách od nás ta podmínka, že bude dodržená odstupová vzdálenost mezi B2 a B3 35 metrů, která je uvedená v té zastavovací situaci a ve stavebním povolením na ty 4 věže. Dneska, když jsem včera studoval trošku odpoledne ty materiály, které běhaly po internetu, po webových stránkách města, tak se mi trošku udělalo špatně z té situace, protože tady zaznělo, že maximální vytěžitelnost, ale to je úplně přetěžená plocha. Prostě zmizí komfort té lokality, zmizí komfort bydlení, nejenom nás, stávajících nájemníků, ale i těch lidí, kteří tam budou bydlet v těch nových barákách. Ta plocha je přetěžená. Prostě máme každý nějaký svůj názor, já tu stavařinu dělám 25-30 let, prostě koukám na to z nějakého úhlu pohledu vždycky z té uživatelské hodnoty a z toho standardu bydlení. Jsem kluk z vesnice, ale je mi tady dobře, Čáslav se mi líbí a jako fakt bych nechtěl, abyste tady dneska udělali nějaké rozhodnutí, které ovlivní, ale opravdu ovlivní tu lokalitu. A nejenom tu lokalitu, ale i celé město. Je to 513 bytů, je to 1000 obyvatel a ta přetěžnost té lokality u nás bude obrovská. Zmizí ten komfort bydlení, zmizí to všechno hezký. Úplně mě v té situaci zastavovací chybí občanská vybavenost, hřiště, parkovací plochy, zaznělo tady něco podzemí, nadzemí, dobře, ale počítejte, že dneska každý byt jsou dvě auta minimálně. A prostě je to na mě pocitově prostě strašně hr, strašně najednou. Bez možnosti Čáslav pro všechny razí tezi nebát se, nekrást, komunikovat, rozum do hrsti. Takže pojďme to všechno uchopit společně. Myslím si, že my jako obyvatelé města Čáslavy máme na to nárok. Rádi bychom se toho účastnili. Já za sebe říkám, určitě bych se toho rád účastnil. A pojďme to uchopit tak, jak říkal třeba pan Havíček, nebo jak to říkal tady zřejmě pan projektant. Pojďme si sednout. Máte odbor majetku, máte odbor investic, máte bytový komise, máte fond bytového hospodářství. Tak si pojďme sednout, pojďme dát nějak myšlenky konstruktivně dohromady, pojďme ten záměr uchopit, co chcete jako město postavit. Lokalitu máte danou, architektonickou studii z roku 2006 máte danou. A pak není přeci problém na základě toho vašeho záměru, který si tady odsouhlasíte, tak zadat architektonickou studii jednomu konkrétnímu člověkovi, byť třeba na základě výběrového řízení, a vytvořit nějakou koncepci té lokality, kde budou jasně dané parametry výstavby v souladu s územním plánem, ať je to vytěžitelnost ploch, ať jsou to výšky, ať jsou to veškeré parametry té stavby, které mají být. A pak vypište tendr. Vypište tendr. Sami říkáte, že chcete prostě být, řeknu, pardon, já to použiju, křišťálovější než křišťál, tak pojďme to udělat. Prostě vypište tendr, kde budou jasně daný, už bude architektonická studie, budou parametry prostě pro toho developera a ten developer nebude mít kam uhnout. Prostě tady máš parametry, ber nebo nech bejt. My ti chceme prodat tyhle ty parcely o těchto výměrách, s tím, že ti umožníme po dobu výstavby prostě užívat naše plochy, byť třeba za symbolickou 1 korunu, ty nám postavíš infrastrukturu a za korunu nám ji převedeš. Ale mně se tohle zdá, pardon, fakt nezlobte se, prostě stavíme barák od střechy úplně obráceně. A chybí mi ta komunikace s náma. S náma jako s obyvatelema, myslím si, že když se stavěly ty věže, že jsme byli... Občas já jsem volal na odbor majetku investic, prostě, že jsou tam nějaké problémy, které se vyřešily, ale říkali jsme, když se kácí les, lítají třísky, takže jako plně jsme si ten problém uvědomovali. Takže fakt se nad tím zamyslete a tady děláte věc, to rozhodnutí ne na rok, na dva, nekupujeme housku na krámě, ale vy tím rozhodnutím ovlivníte to město na stovky let prostě. To... si myslím, nezlobte se, prostě je to fakt jako velký rozhodnutí, který si zaslouží trošku víc prostoru a myslím si, že by to chtělo trošku šikovnějc uchopit. Ty myšlenky jsou určitě správný, bydlení pro mladý lidi určitě, bydlení celkově určitě, ty kasárna se k tomu vždycky vybízely, s tím jsme tam do toho šli, ale za nás, jako za obyvatele domu 1905, tak prosíme o trošku teď toho selského rozumu. Děkuju. Mm-hmm.
Děkuji. Já děkuji za první vlastně konstruktivní připomínku k tomu celému procesu. Já jenom potřebujeme si říct jednu věc, že tomu celému, co říkáte, já rozumím. Na druhou stranu je potřeba si říct, že tenhle celý proces se posouvá někam v letech. To není v měsících, ale v letech. A je otázka, jestli to chceme posunout, nebo nechceme posunout. A pak bychom se ještě měli říct, jestli to, co nám tady developer představil, jestli je to, co nás oslovilo, anebo neoslovilo, a nebo jestli teda už s tímhle můžeme pracovat a jestli dneska schválíme záměr, který nás ničemu nezavazuje a jestli jsme schopni si pak nad tím záměrem sednout. On totiž nikdo neříká, že ten záměr, který schválíme, tak musíme na ten prodej, na dalším zastupitelstvu schválit přímo prodej. Pak teprve může začít celý ten proces vůbec toho připomínkování. Takže to je to, pro mě to je pořád jenom start k tomu dalšímu. Ale nicméně děkuju za tu připomínku, protože nějakou hlavu a patu samozřejmě má a je o člověka, který se v tom pohybuje. Pardon, já se omlouvám. Celá ta moje, nebo celý ten můj výstup tady v podstatě úplně to první, já dávám strašně na ty první pocity, tak to bylo o tom, když jsem viděl tu zastavovací studii, tak mě praštil 12 metrů před mýma oknama pětipatrový věžák. Jo, to bylo něco, s čím jsme nepočítali a co je úplně v rozporu s tím, co prostě jsou ty základy architektury, které jsme se učili. Jo, ať je to stínění, ať je to clonění, ať je to komfort toho bydlení, tak na mě ten prostor prostě působí stísněně. Děkuju. Já se jmenuji Monika Števcová. Já jsem se chtěla zeptat, jestli by skutečně nešlo ještě dneska to odložit a skutečně vypsat nějakou tu architektonickou soutěž na základě, který třeba by to fakt mohla vyhrát i ta Trigema a třeba by z toho měli i oni jiný pocit potom. No a abych se vyjádřila i k tomu, co říkal pan úředník, teda abych to brala nějak absolutně apoliticky, tak já jsem jednou majitelkou těch nových bytů. Samozřejmě některé věci tam, ty zástupky tam fakt nejsou, ale některé věci tam jsou prostě špatně. Nicméně já chci říct, že já jsem to řádně reklamovala a zatím teda běží ta reklamační doba a zatím mám odpovědi, mám reakce od města, takže já pořád ještě věřím v to, že to dopadne právně správně a že prostě ta reklamace dopadne podle nějakých pravidel, podle nějakého zákona, který město bude ctít a že se to nějak dořeší ke spokojenosti asi úplně všech. Děkuju. Pan magister Jusko. Já bych měl jenom prosbu, jestli bychom mohli dostat tu urbanistickou studii z roku 2006. Že pokud tady zaznělo, že ten návrh tam není v souladu, tak to mi přijde zajímavé. Ona ta urbanistická studie jsme ji objevili náhodou. To není jako věc, která by byla schválená někým a něčím. My jsme to prostě objevili v jednom z těch nějakých dokumentech, který na nás vykoukl z nějakého šuplíku. Ale nicméně Tam ona nebyla nějak schválená nikdy, nebyla k tomu nic uzněna. Nicméně to samozřejmě zaslat můžeme, to není problém. Pan magistr Hasík. Jenom krátce. Já v Vinikovské ulici, tam mám byt, takže jsem se tam ptal samozřejmě lidí, jaký na to mají názor, a jenom abyste věděli, nikomu se to nelíbí. A odkazovali právě na tu studii původní, proti ty by nic neměli, nebo aspoň s těma lidma, co jsem mluvil, ale tohle se nikomu nelíbí. Pětipatrový baráky před tou řadou. Ale ne někomu před okny. Oni by ty další věže byly hned naproti těm dvou věžím, které jsou, aby byly taky pětipatrové. A jenom tohle potřeba si říct, že takhle to bylo i schválené.
Ale to se asi dostáváme někam jinam. Já myslím, že máme už i hodně hodin a potřebujeme se někam dál posunout. Já vzhledem tomu, že je za 2 minuty nebo za 9:05, já si myslím, že si musíme dohodnout další postup a já bych za tím účelem vás požádal o 5minutovou přestávku, abychom pak přijali stanovisko, protože v souladu s jednacím řádem máme maximálně možnost jednat 4 hodiny. Ten program zjevně dnes bychom asi celý nevyčerpali. Jednací řád na to pamatuje tak, že v tom případě musí být svoláno zastupitelstvo do 14 dnů. A já bych vás tedy poprosil teď o krátkou přestávku, abychom se poradili o dalším postupu. Takže 5 minut, prosím. Po 21. hodině a jednak je nějaké zásadní stanovisko k uzavření rozpravy, která zde byla velmi bohatá. My jsme předložili návrh, záměr k projednání, ke kterému jsme očekávali rozpravu. A samozřejmě jsme očekávali i to, že bude v případě schválení pokračovat ta debata v dalším prodlouženém termínu nad rámec zákona. Vzhledem k tomu, že zde zazněly závažné připomínky, které si myslím, že je potřeba brát vážně a my tady nejsme určitě od toho, abychom něco prosazovali na sílu. Takže ohledně tohoto bodu já v souladu s jednacím řádem zastupitelstva podám návrh na to, aby byl tento bod odročen, to znamená, že zde nebudeme projednávat návrh usnesení s tím, že ty připomínky, které zde zazněly, bude projednávat rada, bude je také projednávat se zájemcem, který jsem podal ten návrh. A budeme hledat, v případě, že se tak společně rozhodneme, budeme hledat další řešení této výstavby. Souhlasíme s předřečníkem, který hovořil, že tuto záležitost neřešíme na otázku jednoho roku, že to je věc, která ovlivní město na dlouhou dobu. A samozřejmě by byla možná varianta, že bychom nechali hlasovat a v případě schválení by se stanovil ten termín pro projednání těch veškerých připomínek, ale domníváme se, že by byla čistější ta varianta postupovat podle jednacího řádu a podat návrh na odročení projednávaného bodu, byť jsme mu věnovali velkou část tohoto jednání zastupitelstva. Takže požádám tedy návrhovou komisi, jestli zaznamenala tento můj návrh, abychom o tom hlasovali a tím bychom projednali jednu věc a potom bychom se
ještě domluvili o dalším postupu. Takže požádám tedy návrhovou komisi o předložení návrhu usnesení. Pan inženýr Havlíček. To ještě v souladu s jednacím řádem, protože už nám uběhlo ty 4 hodiny a já se domnívám, nejsem právník, to jste vy, jestli ještě můžeme v tuto chvíli hlasovat jako zastupitelé o něčem, když už uběhly ty 4 hodiny a de facto už schůze zastupitelstva se nekoná. Tak, samozřejmě to je ta věc, o které jsem hovořil v tom druhém bodu programu. Já si myslím, že veřejnost i my všichni tady bychom měli být asi schopni a být tolerantně vydat nějakou jednoduchou zprávu z výsledku dnešního jednání, nikoliv, že to skončilo jenom kvůli tomu, že nejsme schopni pokračovat po 21. hodině. Takže pokud se na tom dohodněme, pojďme si schválit prodloužení jednání za 21. hodinu za účelem přijetí tohoto usnesení a pak v té druhé věci se dohodneme o dalším postupu ve věcech, které byly na programu dnešního jednání a na které se nedostalo. Takže první bych teda požádal o předložení návrhu usnesení, abychom mohli pokračovat v jednání po 21. hodině a přijmout usnesení. Tohle ten jeden bod. Já si myslím, že se dostáváme do, protože předpokládám, byť zástupce pan ředitel firmy Profistav zde tráví teda již další čas, ale samozřejmě, že předpokládám, že i tomuto projektu je nutno věnovat nezbytný čas, včetně diskuze. Já bych se tomu nebránil, ale nerad bych, aby potom se zase řeklo, že nemůžeme jednat, protože podle jednacího řádu máme možnost jednat pouze 4 hodiny. Nejdřív prodloužení, abychom mohli. Ano. To asi měl na mysli i pan inženýr Strnad ohledně těch koželů. Jestli se na tom shodneme, tak my s tím teda nemáme problém samozřejmě. Návrh na usnesení by zněl. Zastupitelstvo města Čáslavy schvaluje jednat a hlasovat o zprávách schválení záměru prodeje a dočasného užívání pozemku společnosti Trigema, jedná se o zprávu číslo 2, a schválení spolupráce ve společnosti Profistav po 21. hodině. Ano. Takže děkuji za přednesený návrh a zahajuji hlasování. Děkuji, takže na tomto jsme se jednomyslně shodli a teď bych požádal teda o předložení návrhu usnesení k projektu bytové výstavby Trigema. Zastupitelstvo města Čáslav schvaluje odročení zprávy
číslo 2 ohledně schválení záměru prodeje a dočasného užívání pozemku společnosti Trigema Building AS pro realizaci projektu rezidenčního bydlení na území města Čáslavy. Děkuji a budeme hlasovat. Takže usnesení bylo přijato. Takže tento bod jsme odročili. Já zatím děkuji zástupcům firmy Trigema za jejich přednesení zprávy a za jejich účast a nepochybně budeme nadále v kontaktu ještě. Děkujeme. A teď na stranu.